V minulém týdnu jsme natáčeli kácení máje ve Studnicích a o tomto víkendu jsme s kamerou rovněž zavítali na stejnou akci, avšak do nedalekého stanu. Kácení máje se ve stanu odehrálo za velké pozornosti místní veřejnosti v sobotu 25. května. Program zde započal ve 13 hodin průvodem obcí od kulturního domu Stan. Hlavní program byl poté připraven právě za kulturním domem, kde účinkující nalezli své zázemí. Přilehlá zahrada nabízela bohaté občerstvení, kde nechybělo točené pivo ani grilované klobásy. Připraveno bylo i kryté posezení a parket pro nepřízeň počasí, čehož přítomní při podvečerní bouřce rádi využili. Hlavní program kácení máje začal od 15 hodin úvodním pásmem lidových písniček v podání nejmenších dětí z vesnice v Krojích. Následovala zábavná scénka a vystoupení Česká beseda, tentokrát v podání starších dětí. Došlo i na dražení máje a na její očekávané pokácení. K poslechu hrála hlinecká dechová kapela Hlinečanka, na kterou večer od 20 hodin navázala taneční zábava. Potulná. Lagrdošková to není podle noh. Když se to poradí, zvládnečko.